Ahoj děti, probíráme stranu 50 nadepsanou E3 a jsme už u třetího cvičení. Tak otevírám, čteme zadání, počítej z paměti, takže já budu nejdříve předříkávat, potom jenom označovat příklady a vy se snažte ten příklad vypočítat rychleji, než já řeknu výsledek. Ano? Jste připraveni? Tak jdeme na to. 6 plus 5. 11. 6 plus 7. 13. 6 plus 8. 14. 5 plus 9. 14. Stíháte? Fajn. Tak druhý sloupeček.

Jenom takhle označím příklad, chvíli počkám a říkám výsledek. 13 13 A zase 13 12 4

Poslední příklad, rovná se 9. Tak stíhali jste? Jestli ano, a ještě k tomu všechny příklady správně. Gratuluji, myslím, že jste dobří, počtáři.